I made a bet, a pretty serious one. If I downclimb this thing, I will get a camper van. We were in Flatanger and Dennis Pyle was giving burns into Odin's Eye 80 plus, a total classic of the crack, while I was working on Project Big. Cesta měří okolo 40 metrů a jedná se o docela vytrvalostní cestu. I was always complaining like, it's such a bummer that there are no more projects for me except for the super hard ones. It would be really nice to have like a side project. And Dennis was saying like, what about downclimbing Odin's Eye? Protože mě ani ve snu jako nenapadlo, že by do toho Adam šel a zkusil tu cestu slézt. Actually, I don't really know whether he did not really believe me that I was capable of doing it, or that he thought that I would never go for, you know, such bullshit, just downclimbing a route. But on the last day, on the last trip, late in the autumn, I thought like, no, today I don't feel ready for another try for Project Big. I'm just too tired. Conditions are not so good. So I was thinking, yeah, now it's the time to win the bet. And the bet was not small. We made a bet for a full camper van. A ty tam dáváš žáby, jo? Jo, jo, ty žáby jsou krásný. A i na cvakání, a i když vlastně lezeš to prodloužení, tak si tam krásně zažábuješ a celkem odpočneš. Já jsem tam několikrát zkoušel a vůbec mi to nefungovalo. Tak celkem to bolí. Přebíral na ten některý, a že jo, ti, co lezou jakoby nahoru, tak někteří lezou normálně se spádovýma rukavicema, pak je hodí dolů. To jsem viděl, no. To si myslím, jako, že celkem zbytečný, ale je pravda, že asi když dáváš 10. pokus, tak už ty hřbety rukou budeš mít trošku ohoblovaný, no. Jo, tady tahle pasáž je úplně super, jo. To lezeš po takových velkých chytech, úplně příjemný, úplně bych úplně to užíváš. Úplně bych je skopíroval a vyrobil jako chyty. Ale dokážu si představit, že když bych tam byl v kuse, že dokážu jako spadnout v tom, no. Jakože ne, že bych chtěl, ale že tam budu tak v pytli. Počkej, jako... já mám pocit, že Alfons tam spadl. Ano, Alfons tam spadl, přímo když šel do těch žáb, no. Jak... Co jsi čekal tady tahle sekvence? No tak tady, to je, za mě to je jako těžký, jelikož ty chyty jsou jako fakt vlhké a nebývají moc suché. A i ty stupy jsou jako dost jako oblí a malý, tak jsem čekal, že tady jako spadneš, no. Tak tady mám přece jenom asi výškovou výhodu, no. Asi. Ale i tak, jako tam jako to lezení není lehký, jako no. Zvláště když to tady lezeš úplně jak nic, jako no. Já jsem se tam vždycky tak třepal, že sotva jsem měl dech a... Tady to kolínko je docela v pohodě. Jo, jo. Musíš se jako člověk naučit, jak ho tam založit. Já jsem jakoby tuhle poslední sekvenci si myslel, že bude úplně v pohodě a naštěstí bylo to v pohodě, no. Mm-hmm. Pak jsem teda podcenil i tu sekvenci v oku v tom nejtěžším místě. Mm-hmm. Tak to ještě uvidíme. Mně tady to bylo celkem zvláštní se nějak spustit do těchto oblin, což je vlastně jakoby normálně to celkem lehký lezení. Mm-hmm. Až je to lano, jak tam svakáš. To je takový nepříjemný, že jak slízáš, tak se do toho můžeš jako zamotat, no. Mám rád lezení na horním konci lana, když je to prostě třeba kolmý, ale jak je to převislý, tak vždycky na prvním. A netáhlo tě to lano, jakože by... Tady určitě ne, možná mě trošku táhlo až posledních dvou, třech expresákách. Spíš jako od stěny, no. Jak je to převislý ta cesta, tak... To ne, to ne. Ne. A tady jenom... tohle místo je taky docela těžký. Mm. Taky malý obliny. Toto jakoby pro mě s mojí výškou, tahle sekvence je lehoučka a při tom slízání to bylo docela nepříjemný, no. Mm-hmm. Mm-hmm. Kolínka pomůžou, no. Jako tady si dokážu představit, že ještě to jako je docela v pohodě. Mm-hmm. Ale to, co přijde, tak to jako nevím. Tak hlavně samozřejmě tu cestu jako relativně dobře znám, párkrát jsem ji lezl, vím, jak ji lézt nahoru, ale nevěděl jsem, jestli
ta stejná sekvence, jakou používám nahoru, budu mít i když polezu dolů. No podle mě ani ne, protože ty nohy tam máš úplně jiné. No, no. Hlavně... Já jsem vlastně natahuji ze spodních nohou, ale ty nohy, když slízáš, tak je těžký vlastně natrefit. Nakopnout, no. Takže pocaj dobrý, ale teď jsem zjistil, že tyjo, dostat se do toho spodňáku, tyjo, jak? Wow. A teď mi rozhodně začalo natíkat. Ještě tam seš dlouho v tom. Teď jsem dostal totální flash pump. Ale nakonec jsem to lezl vlastně úplně stejně jako... Wow. Jako normálně, ale tenhle sles byl strašný. Ale teď mám tak nateklo, že jakoby přidat ten spodňák je dost nepříjemný. To koleno jako jsem nedal vlastně úplně dobře. Jako to vypadá, že to lezeš jak nic, ale úplně jako suše. Teď kadru. A teď vlastně ten travers, který normálně je spíš jenom takový intro, tak je celkem dost na knop. Myslím, že kdybych nedal to levý koleno, tak asi aj spadnu, no. Tak já to nejsem schopný vylézt nahoru a ty mi to tady slezeš, to je tak super. No, musím říct, že jsem byl trošku nervózní, vzhledem tomu, že se hrál o auto. Jako pořád si říkám, že tam je jako šance kdykoliv spadnout, jako i níže. Že tady ještě je dobře, tak Adam měl štěstí, no, tak to tam nějak jako vybombil. Jo, jo, tady tohohle traversu pod tím, kde vlastně jsou ty dlouhý kroky, tak toho jsem se bál, no. Tam jsem i čekal, že vlastně ty dlouhý kroky já dělám zase znovu ze spodních nohou a jak jsem jako tělem nahoře a ještě držíš spodňáky, tak bude těžký ty nohy nahodit, no. No jaká byla podmínka, že lezeš tričku? Musela být zima, ne? Byla docela zima, byla taková zvláštní podmínka, že třeba ten den Project Big byl dost mokrej. Odin's Eye vrchní část byla docela dost suchá a tahle část byla, bych řekl, mokřejší než normálně, no. Že většinou, když ta vrchní část je suchá, tak ta spodní část je taky, no. A že ten úplně poslední boudr byl docela dost suchý, no. Ale teď vlastně chytneš tady tenhle spodák, no, který je vždycky mokrej, že jo? Jo, jo, jo. Což tady jsem začal přemýšlet nad tím, že možná půjdu tvojí metodou za ty dvě metry mezi. Aha. Že ten spodák prostě se najednou cítil zdál nějak jako kilometr slezo. Daleko. Že bys to jako slezo níž, nebo... I nad tím jsem přemýšlel. Uh-huh. Tady tenhle spodák byl najednou kilometr daleko, což... Jsi tam úplně natažený. No, no, což jakoby pocitově, když to lezu nahoru, tak úplně natažený nejsem, jo? A tady tenhle svěst tím, že ten spodák byl úplně scákaný, tak to bylo nepříjemný. A teď jsem aj přemýšlel nad tím, že možná bude lehčí slez dolů. Jo. Tak jak to vlastně ty lezeš. Jasně, protože z toho teďkom děláš další jakoby... A teď všechny tyhle chyty jsou mokrý a ty za ně musíš fakt zabírat. A... trošku tady ztrácím rovnováhu. A teď přesunou ty nohy doleva a nesmeknou z té levé ruky, která je mokrá. Tak bylo nepříjemný, no. No ale pořád to vypadá jako, že jako v pohodě. No, už mám natek, totální nátek. No tak to teda totální, moc nejde totální. Poznat. Teď už se to zlehčí, že jo, a následující sekvence je celkem v pohodě, no. Ale teď vlastně bylo zajímavý, snažil jsem se tady pak nějak jakoby, kde je to koleno, kde ten nor se tak jako krásně pouštěl. Jo, ale to koleno není jsem, dobrý. Ale radši jsem to jako neriskoval, protože jsem nechtěl ztratit auto. Jako to koleno je takový riskantní, no. Zvláště když... Zároveň jsem si myslel jako, že jo, tak mám nateklo, ale že už to nějak prostě slezu. Mm-hmm. Takže jsem se snažil vyklepávat prostě jenom za tu patu. A mě to koleno, když lezeš ze spoda, tak máš jako čerstvý lítko všechno. No, takže to tam dáš a v pohodě, ale když už ty kolena dával výše, tak už je máš unavené, že? To tak. No ale pořád je šance jakože, že bys tam mohl spadnout jako no. Co myslíš ta první část, ta je třeba sama o sobě za 8B, když lezeš nahoru? No třeba posem, jak seš teďka vyklepáváš, tak si myslím, že kolem 8Bčka no. No takže místo abych kolenoval, tak jsem takhle se snažil vyklepávat jenom za patu no. Ale třeba odsud, dolů bych řekl, že to bude možná lehčí. Než když to lezeš ze spoda. To s tebou asi souhlasím, no. Ale je tam ten faktor, že prostě najednou máš nateklo. Versus když to lezeš nahoru, tak seš úplně čerstvý, že? Jasný, no. Teďka je to ještě takový nepříjemný, že nevidíš na ty nohy pod tím převisem. Jak už se dostaneš do té stříčky, trošku níž k té další expresce, tak už
by to mohlo být docela fajn. Tady je vlastně nepříjemný ta dlouhá expreska. Jo, že kdyby byla kratší, tak je lepší, protože kdybych jakoby spadnul, tak by to bylo trošku do kivadla. Jsi cvaklo siráku, to vidím, to odpočíváš v tom. To neplatí znova. Ne, mám svědky, že to bylo legitimní. Nepodplacené. Já ti nevím. Tak teďka to vlastně začne být nejtěžší, i když lízáš, i když lezeš nahoru. Teďka tam je takový nepříjemný jeden nátlak. Že jakoby předtím jsem si odpočnal, ale udělal jsem těch pár kroků a najednou trošku flash pump. A... Tak tady je to silový, že jo, no. Ten bouldřík za malý chyty. A jako jsou hodně malý ty chyty, no. Ten je lepší, ale teď vlastně úplně stejně to, co je nepříjemný nahoru. Dostat musíš se do tohohle, dolů, co držím pravačkou, tak musíš dát dolů, no. A tohle už bylo vlhký, jo, ta pasáž. Bylo to tak průměrně, tak jak to bývá, tak to bylo, no. To jo, dostáváš se níž a níž. Začínám být nervózní. Ale jako mám fakt tvrdý ruce. Vůbec to nevypadá, jako vůbec to nevypadá. Tady jsem to vlastně musel jíst tvým způsobem. Jo. Tam totiž, když to lezeš jako nějak napřímo, tak no. Tam jeden chyt bývá ještě taky docela mokrý. A ještě tam je jedno místo teďka, kde se dá jako spadnout, jako no. Tak zbývá mě vlastně dva kroky do nástupového chytu. A teď jsem přemýšlel, co je legitimní, jestli chytnou první chyt, anebo jestli se musíš zhoupnout na to nástupový předskalí. No slez to dolů, musíš mít obě nohy na zemi. Tak uvidíš. Tady jsem si radši sklepnul na ty poslední dva kroky. A co jsi tady jako říkal v hlavě, jako že už to vylezeš, nebo? Ty vole, že mám tak nateklo, že možná ještě spadnu. Což by bylo strašný. A teď. Ne, to není možný, to není možný. So, I won a bet. Takže jsem sázku prohrál, o kterou jsem se s Adamem vsadil, a tak mi nezbývalo nic jiného, než ji dodržet a Adamovi koupit nový obytňák.